Ahoj, vítejte zpátky na našem kanále. Vítám vás u třetího týdenního vlogu z cesty do Mongolska. Krásné dobré ráno. Já se omlouvám, že budu trošku ve stínu, ale podívejte se, co je za mnou. To je naprostá nádhera. My jsme konečně tady projíždíme až od včerejška pohořím Altaj. Dostáváme se takhle tak do té přírody. A to je vážně jako pecka. My tady jenom koukáme, vůbec nedíváme se na cestu a díváme se jenom tady na ty nádhery, takže to si fakt užíváme. Už tu máme kousek k mongolským hranicím, ale budeme fakt dneska pojedeme pomalu, budeme hodně se asi zastavovat, jak to tak vypadá. A u hranic by měl být nějaký yurt camping, tak uvidíme, jestli ho najdeme. Rádi bychom se tam jako zastavili, ideálně tam strávili noc. Ale jinak, pokud ho nenajdeme, tak tady všude, v té přírodě, můžete kempovat, kde chcete. Tady jsou různě zastavené auta, tady je to úplně jedno, takže tady fakt člověk si vybere to nejhezčí místo a může tady zůstat. Takže těšte se na celý další týden. Cesty jsou naprosto normální tady, takže člověk musí jezdit opravdu opatrně, aby nějakou nesmetl. Jsme 50 km před hranicí Mongolska a tady už můžete vidět úplně šílené rozdíly v tom, jak jsou tady chudobné domy, je to vážně jako takový hodně, hodně chudý kraj. A do toho tady máte úplně novou Lukoilku, krásnou, klimatizovanou, s mražákem, s toaletou evropskou. Jo, fakt tady tohle, tady buď není vůbec nic, anebo je to naprosto nové. Takže z toho jsme celkem udivení a myslím si, že to nebude vůbec tak špatné. I ty cesty tady, co jsme jeli od Omsku, tak vlastně ty cesty se jenom zlepšovaly. Jeli jsme od Evropy, tam vlastně my jsme měli defekt hnedka na Ukrajině. A od té doby bylo všechno to už jenom lepší a lepší a tady jsou úplně nádherný asfalt. Takže jsem zvědavá, jak to bude vypadat v Mongolsku. Jsme před mongolskou hranicí, je strašné horko a čekáme, až nás pustí do hraničního prostoru, do celnice. A tak samozřejmě tady není chodit jde na záchod, ale tak jsme ještě pořád v Rusku. Tak to je takový jako nějaký krásný záchod je, zatím úplně nejhorší, tak se pojďte podívat. To je tak raději nohu, abych se ničeho nedotýkal, nevím, jestli to bude vidět na té kameře. Jenom pneumatika prostě a brutálně nasrané, brutálně. Tyba, musím jít pryč nebo se pobliju. Úplně extrém. No a druhou stranu vám radši ukazovat nebudu, protože trž bych samozřejmě tam být neměl. Ale co je taky zajímavé, tak že žádná Evropská unie, tak tady i tady v poušti, nebo v takové polopoušti, je všude ostnatý drát několik desítek kilometrů daleko. Samozřejmě na hranicích je strašná nuda. Pozdrav strýcu, pozdrav. A strýc tady tak čumí prostě, chodí tady tak. Řekni, zdar, zdar. Čus, kámo, čus. A tak prostě strýci tady tak se nudí a takovou káru ještě neviděli, tak nám tady obdivují, no jak tady. Tak je tady moje bydlení. No, to ještě neviděl, co chlapče? Pořádný barák. Přes Rusko do Mongolska. Máme na návštěvě mongolského chlapce nějakého, protože vůbec netuší, kde je Česko. Ještě to chudák ani neslyšel, tak mu to musíme ukázat. A skamaci, Ulan-Bátor? A chlapec je z Ulan-Bátoru, tak to jako, to víme kde, tam taky pojedem. Tam taky pojedem, kámo, no. Pěkně to tu máme, že? Stojíme jak pecky 2 hodiny na rusko-mongolských hranicích. A je zakryto. Takže zítra. Takový ten moment, kdy se ptáte sama sebe, a kam se pro boha půjdu za který strom vyčůrat. Dobré ráno ze stepy. Dívejte se, tady je tak nádherný klid, teda je tady spoustu zvířátek. Pobíhají tady nějací křečci, nebo co to je, dám vám to hnedka po tady tomhle z tom krátké video. Jestli někdo poznáte, co to je za zvířátko, tak zkuste mi to napsat do komentu, ale vypadá to jako křeček. No tak ještě, že máme speciální přístroj Deramax, aby nám tady ti hlodavci nerozhryzali nějaké hadičky v autě, tak doufám, že to funguje.
celé Rusku jsme si říkali, že ty kanistry na benzín, co máme, možná vůbec nepoužijeme. No a teď ve chvíli, kdy jsme to nejméně čekali, jsme teda použít museli. My jsme kempovali na té stepě, jak jsem vám předtím natáčela, a když jsme sama vyjížděli na hlavní cestu, tak vlastně z nám začal vytékat benzín, tak jsme hnedka zastavili, dívali jsme se, co je. Nemohli jsme na to přijít, tak jsme ještě kus teda jeli, že musíme teda rychle do nějakého autoservisu. Samozřejmě tady ty vzdálenosti jsou takové, že do autoservisu jsme nedojeli, ale zastavili nám úplně super vojáci, kteří jeli zrovna právě na mongolskou hranici, na kterou jsme původně taky mířili, a ti nám pomohli. Byla to nějaká vypadená palivová trubka, takže díky tomu nám vytekl naprosto všechen benzín a byli tak strašně hodní, že teďka vzali kamču i s těmi našimi kandňákama na ten benzín, vzali ho na nejbližší benzínku, která je asi 5 kilometrů. Za chvilku se má vrátit, dotankujeme benzín a uvidíme teda, co budeme dělat dál. No. Že tady jsou prostě tady tyto situace velice časté, člověk se na to musí vážně jako připravit, že bude muset tohle řešit. Jinak nám se tady tou jízdou vytřepalo víc věcí, není to teda jenom tady tahle trubka, ale zatím to nebyly jako věci, které by byly potřeba nějak jako víc spravovat. Jako první se nám vytřepalo rádio, nám úplně z palubovky vypadl úplně nějaký drát, takže ten je asi od toho rádia, to vůbec jako nejede. Pak tady různě nacházíme šroubky, vždycky kolaborujeme auto a najednou prostě nějaké šroubky se tady zjeví, takže to občas tak s někam jako vypadne, protože tady ty cesty jsou někdy jako hodně veselé. Tak a už čepujeme benzín. Tak autíčko už máme konečně zase spravené. Oprava nás stála 200 rublů, což není ani 100 korun. To je úplně neskutečné tady. Stříc byl strašně hodný, moc jsme se s ním teda nerozuměli, ale pomohl nám dotáhnout tam ty hadičky, byl tam ještě uvolněný trošku hipífů. Ono fakt tady z té cesty je to auto úplně vytřepané, to je šílené. Takže doufám, že už to bude všechno v pohodě. A teďka míříme konečně na mongolské hranice, kde už teda máme trošku protekci, protože tam budou právě ti vojáci, kteří nám ráno pomáhali s tím autem, tak jsem zvědavá, jak hladce to půjde. Doufám, že to bude úplně v pohodě. Zabralo nám to zase celý den prostě na hranicích, to jsou úplně šílenosti. A tady hlavně jako absolutně na mongolské straně totální chaos, totální, už tomu říkáme Asia style, protože to prostě všichni si vás jenom přehazujou tam a teď my jsme tady prostě na hranicích se skamarádili s jednými Němci a bavili jsme se s nimi anglicky a oni byli někde, kde my jsme nebyli a teď oni měli jedno razítko a my jsme ho nebyli. Takže totální zmatek, totální. Naštěstí jsme měli dobrý čas, že jsme tady byli právě jako jedni z posledních. Tudíž Mongolci v 6 hodin zavírali a potřebovali nás všechny vypakovat rychle pryč, takže neprobíhala ani kontrola auta, která normálně bývá jako duplana. Takže to jsme celkem vyvázli, museli jsme si teda koupit pojištění a zaplatit nějakou ekologickou daň, jako je to nejspíš asi... Bylo to levné? Je to asi pro hodně, bylo to tak strašně levné, že než aby jsme se s nima hádali, tak jsme jim ty peníze dali a ať už můžeme jít konečně pryč, že nás to vyšlo asi na 100, což jsou naše peníze fakt jako úplně v pohodě. Takže teďka pojedeme, uvidíme, kam až dojedeme. Zamluvám, že to tak háže, ale mongolské cesty. Takže doufám, že brzo bude nějaký asfalt. Asfalt. Juhu! Tak tohle je prosím první mongolský asfalt.
tam té šílené cestě, co jsem ukazovala, tohle, jsme ujeli teďka asi 40 km a musíme se připravit na to, že to bude velmi časté. Krásné dobré ráno. My jsme právě ve městě Olgy, kde je takovýto zajímavý kemp v jurtách. Takže to jsme hrozně toužili tohle to vyzkoušet. A navíc potřebujeme dneska trošku takový jako rest day. Ze včera byli nějací úplně špatní, máme i trošku jako nějaké žaludeční nevolnosti oba dva. Takže fakt se potřebujeme spravit. Takže jsme říkali, fakt zaplatíme si tady ten kemp. Zůstaneme tady v té jurtě, je tady i teplá sprcha, záchody, wifi, ještě jsem teda neskoušela, jak moc pojede, takže doufám, že vám i něco hodím na internet. A jinak já vám to pak natočím i zvenku, jak to tady vypadá, jsou ty jurty hodně na sobě natlačené, tak nechci mluvit nějak jako moc nahlas, protože nevím, jak moc to tlumí ten zvuk, asi moc ne. Je to prostě takový stan, bych řekla, lepší, ale je tady chládek. Je tady totální chládek a relativně i dost světla, je tady i zavedená elektrika jako světlo na večer, tak uvidíme, jak to všechno bude, jak se tady vyspíme, doufám, že to dneska už bude konečně lepší. Tak, procházíme si právě po městečku Bajon Olgy, kde jsme v tom kempu, jak jsem vám říkala před chvilkou. Je to tady už dost zajímavé. Je to ta pravá Asie, řekla bych. Za mnou můžete určitě vidět. Je to tady úplně jako strašně chudé, samozřejmě. To je úplně šílené. Tady pomalu nejsou domy, chodníky, ale je tady strašně moc benzínek. Já ukážu jako za mnou. Takhle to tady vypadá. Je tady už teďka horko. Už začínáme pociťovat ty rozdíly teplotní, kdy v noci je fakt zima a my si v autě musíme topit. A teďka je úplně už jako spalující vedro, je teda 11 hodin, takže skoro poledne tady. Jinak Mongolci chodí pořád i třeba v bundách, což absolutně teda nechápeme, protože my už jako i v tričku jsme úplně spálení. Vůbec se nemáme před tím a horkem kde schovat, ale jsme rádi, že se jdeme aspoň projít, protože po těch dvou týdnech strávených jenom zavření seděli jsme v autě, tak jsme rádi, že prostě si jdeme aspoň projít a třeba aspoň nějaký stín tady najdeme, i když to tak jako nevypadá. Všude kolem jsou ty nádherné hory a připadáme si teď trošku jak v Afghánistánu, říkám. Já oproti tomu všemu, co jsem vám teď ukazovala, tak takovýhle moderní dům a zaparkovaný Hummer, si ho tam vidíte, úplně nádherný nový. Tak nevím, no. Schovali jsme se na chvilku do stínu, ale mě strašně mrzí, že vám přes video nemůžu předat tady pachy místní. Bože, tady je smrad. To je prostě směsice nějakých šílených výfukových plynů, které jako emise ani neviděli. A plus kravský trus, který je tady všude na ulicích a nějaká asi kanalizace a bůh ví co všechno. A je to fakt úplně jako napadnutí tady ten smrad. Fakt mazec. Budeme muset někdy zebrat.
takže uvidíme, jak auto na to pojede. Jinak máme informaci, že teďka by měl být asi 100 km asfalt a pak dalších něco přes 100 km bude zase prašná cesta z kameny. Takže máme dneska celý den na to, aby jsme ujeli něco přes těch 200 km do toho města Kovd, tam zakempujeme a pak od Kovdu do města Altaj už by měla být celou dobu asfalt, takže to bychom chtěli pak zvládnout za další jeden den. Doufám, že to půjde, doufám, že nebude nějak hrozné horko. Teďka už i dopoledne jako je celkem dost, ale ono vždycky na večer se to hrozně schladí, takže to je velice příjemné. Úplně u vytržení. Já jenom doufám, že to bude na tom videu vidět, ale my se teďka pohybujeme dost vysoko, jsme zhruba ve 2000 metrech nad mořem, takže tady není už takové horko, jsme pořád v těch horách, je to velice příjemné. Spoustu lidí zajímá, proč se každý den pořád přesouváme, že bychom třeba někdy mohli zůstat třeba týden na nějakém hezkém místě. Věřte nebo ne, my by se strašně rádi někde takhle zůstali, ale my se musíme přesouvat, protože my máme vážně strašně daleko. Vízu, ale i kvůli tomu, aby jsme tady nezamrzli v zimě, protože už v září může začít být fakt jako zima, hlavně co se týče Sibiře. A vemte si třeba rozlohu, jenom celé Mongolsko je asi jako zhruba půlka Evropy. Takže fakt je to daleko a musíme se přesouvat s tím, že třeba dneska nás čeká asi 200 km úsek, to je jako relativně málo, ale protože bude špatná cesta, teď je ještě asfalt, ale za chvilku nebude. A když jsme na dálnici, tak se musíme přesouvat alespoň 500 km denně. Takže co k tomu asi jinýho dodat, ale tak.
krene se očividně úplně všude. A musíme couvat v písku. Super. Tak my se tady proplítáme takovou jako hodně offroadovou cestou a jedeme kolem cesty, která je ve výstavbě. Samlouvám, že to tak háže. A jak můžete vidět, ona za pár let už bude hotová dálnice skrz celé Mongolsko. Teďka bohužel ještě není, ale vypadá to moc pěkně. Po cestě jsme narazili na dva mongolské manžele, kteří se s námi svezli do města Koft a právě nám tady ukazují nám tady historické věci, tak tady má máma a zavezou nás teďka. Tak, kaž? Ahoj Čech. Spousta lidí tady zná Česko a zná český jazyk. Je to super, takže teďka nám tady ukážou něco málo z města, půjdeme spojit do supermarket, natankujeme si a uvidíme, kam až zase dojedeme. Tancuj, tancuj, vykrucem, vykrucem. This is great. Tak krásné sobotní ráno vám přeji. My jsme zase na cestě, pořád máme zatím asfalt, doufám, že do Alta ještě pořád bude. A mám pro vás takovou jako zajímavost, co jsme tady odpozorovali na těch cestách. Totiž jako asfaltové cesty jsou tady relativně novinka. A Mongolové mají celkem problém, protože oni jsou zvyklí jezdit jenom po těch svých polňačkách a offroadech. A když se dostanou na asfalt, tak jako teďka jede už před náma celkem dlouho, tak má problém trefit se do pruhu. Naštěstí jako není velký provoz, ale když ho chceme předjet, tak nás totálně prostě blokuje a úplně nás odmítá pustit. Takže já si myslím, že oni chudáci vůbec neví, co mají na tom asfaltu dělat. Protože na tom poli tam se nějak přece jenom vyhnou, ale tady už mají nalajnované ty pruhy a je to fakt problém. Tak jsme uprostřed pustiny, zbývá nám asi 60 km do města Altaj. A vytekla nám úplně veškerá chladící kapalina. Dopr. Jo, takže teď to musíme nějak pořešit, vůbec nevíme, co s tím je. Tak snad nějak dojede, vlastně nějaká hadička. Nevím, super. A přitom jsme jeli celou dobu na asfaltu, bylo to v pohodě. Kapalina nám sice vytekla, ale zároveň nastříkala na kabelicu vedou kolem indukční cívky, takže tam se někdy vyskratovalo. Už nemáme šanci nastartovat. Potkali jsme tady takové fajné mongoly, kteří teďka ještě mají cestu taky problém, jsou v té jsou velmi hodní a tahalo nás už asi 20 km. Ale pořád jim vyhřívá voda, bude zastavit asi po 2 km, pořád tam leje. Teďka to tady nakrosil, dívejte se, jak to překlil celý příkop. A otočil se proti větru, aby aspoň trochu schladil motor. A ještě tady potom třetí auto, to je takový kamion, kde se strašně moc crstí. To taky něco řeší. Hol, tady je to prostě předtím ten offroad, co byl, jako, tak to je právě celkem likvidační. A potom slyzal se autobus, tak ten tam zase něco řeší. Takže jako ti lidi, co jsou tady zvyklí pomáhat. A do Alta je to máme ještě asi 30 km. Ale jako je to hodně, hodně pomalé, už tady jdeme asi 3 hodiny, těch 20 kiláků. Tak tam věřím, že to nějak vyřešíme. Tak konečně jsme dorazili do Altaje, do autoservisu. 50 kiláků nám trvalo dojet 5 hodin, když nás stáhli, takže průměrná rychlost jako 0-0 nic. Pořád jsme zastavovali, protože auto, které nás stáhlo, tak mělo problémy s chlazením motoru. Takže vždycky jsme chviličku jeli, dlouho stáli, chvilku jeli, dlouho stáli. Ale nakonec jsme sem dojeli, i když tvrdili, že si myslí, že tady žádný autoservis není a pokud je, takže v sobotu zavřený. A je otevřený a je to dokonce servis na Mongol Rally, takže to máme úplně brutální štěstí, že tady umí i trošku anglicky, takže se i domluvíme. Ještě dneska se nám na to auto podívají a doufáme jenom, že to není celá cívka, kterou jsme dávali novou těsně před cestou. Že to jako, ta se blbě zhání, tak uvidíme, snad to jako nějak pořešíme. Ale prostě elektrika nám trošku jako kaput, no.
Krásnou neděli vám přeju. My jsme opět v autoservisu, v tom samém. Chtěla jsem vám natáčet video, jak to bylo všechno super, jak jsme včera nakonec večer ještě strávili noc na hotelu, protože už bylo večer, jsme nechtěli nikam jet a řekli jsme si, že si dáme rovnou i spochu, tady je to velice levné, asi 250 Kč na osobu. Takže to bylo v pohodě. Ráno jsme vstali, nasnídali se, vjeli. Ujeli jsme 5 km a auto nám kleklo. Takže nakonec se nám podařilo nastartovat to, ono se totiž stalo zase to, co se nám už stávalo občas v Česku, ale my jsme potom vyměnili veškeré možné díly, co to mohli dělat a všechno bylo v pořádku. Nám auto prostě zajízdy, zdechne motor a konec. Pak jsme museli teda nějakou dobu čekat, podařilo se nám znovu nastartovat, rychle jsme dojeli sem do autoservisu a zase to nějak řešíme. A vyměnila se tam teda ještě nějaká jedna cívka teďka, která ale úplně to asi nezpůsobovalo, ale nebyla úplně dobrá. Písek se dostal až do svíček, takže teď se čistili ještě nějaké svíčky a doufám, že už to bude dobrý, protože jsme ujeli 10 000 km a bylo to v pohodě. Vůbec to neblblo od té doby, co to jako blblo v Česku. A teďka to začalo zase blbnout, tak musíme prostě dojet aspoň nějak do Ulaanbaatáru, což je 1000 km, ale z toho asi 300 km bude zase offroad. Takže musíme prostě nějakým způsobem to dojet, doufám, že to dojedeme, protože jestli nám auto klekne prostě uprostřed pouště, tak jsme asi totálně v háji. Tak držte palce, ať to dopadne dobře. Krásný večer vám přeju, auto už zase jede konečně a už jelo asi 150 km, tak doufám, že už pojede dál. Všechno to bylo způsobené ještě tím, jak se včera vylila ta chladící kapalina do té elektriky. Tak ona spálila i úplně novou indukční cívku, kterou jsme měnili těsně před cestou, aby právě vydržela. Tak ta to nevydržela. Takže máme tam takové jako provizorní řešení, pak se řešila i volnoběžná cívka, která nám už teda blbla díl, ale to vlastně blbne jenom, když je člověk na neutrálu, musí se přidávat plyn, takže to jsme neřešili předtím, ale teďka jsme to už nějak jako poladili s klukama v garáži, takže to bylo taky super. No a vypadá to, že už to snad pojede dobře. Musíme doufat, protože teďka už máme tu etapu offroadovou poslední, ale je to necelých, nebo něco přes 300 kilometrů, tak nějak kolem, nevím přesně, kolik to bude. Protože jsme zjistili, že ani mapy úplně jako přesně nesedí. Třeba teďka jsme jako měli z Altaje dojet na benzínku za 82 kilometrů. Ujeli jsme 150 a benzínka furt není. Potkali jsme lidi, co jeli do protisměru, tak jsme zastavovali s mapou, ptali jsme se, kde jsme, jestli jsme se nestratili nebo něco. A oni ne, v pohodě, že jedeme dobře, až ta benzínka teprve bude. Takže nemůžeme věřit úplně i tomu kilometrovníku, co máme v mapě, což teda mě dneska dostalo, protože je to asi jednou tolik. Možná to bude i víc než jednou tolik na tu benzínku. Což tady není úplně dobrý, protože my jedeme prostě s tím, že máme nádrž plus už jenom jeden kanistr po tom, co nám ukradli ten další. Takže doufáme, že nějak dojedeme, ale určitě jo. Já doufám, že se vám tento týden líbil, byl teda hodně hektický, hodně se opravovalo, ale doufám, že už to bude teda lepší další týden, že už nebudeme řešit takovéto stresy. Děkuju, že jste se dívali a budu se na vás těšit zase příští týden v dalším vlogu. Tak ahoj! Pouštní fitness, vážení! To děláte taky ve fitku, ne? Že to máme i tady!